Veroniko, máte roli v muzikálu Okno mé lásky. Jak vlastně se vám v muzikálu účinkuje? No, mně se hrozně líbí v divadle Broadway, kde budu mít s Lukášem Pavláskem 19. dubna. Čistě náhodou stojím tady vedle. Tak... To je náhodička. Je to pravda, bude to tam 19. dubna. Ano, to no. Já Diktátor, skvělá komedie Činohra. A prosím vás, 15. února... Úplně náhodou stojí taky. Úplně náhodou, 15. února představení komikace, improvizace, stand-up, zábava. A úplně náhodou, kdo ještě tady stojí? A řekne, protože toho jsem porodila a s tím hraju. Takže já jsem hrozně ráda, že Lukáš přišel do divadla Broadway, kde já jsem vlastně několikrát byla oslovená, až teď jsem se domluvila na spolupráci na Okno mé lásky. No a pokračujeme vlastně v tomhle představení. Úplně náhodou tady stojíme. Úplně náhodou to je... A my musíme říct, že Veronika je skvělá. A tak to si všichni, to všichni jen víme, že jo? Nezávisle, nezištně je skvělá. Úžasný, ale teda... A bylo to zaznamený na kameru. Veronika je skvělá. Já jsem jako velký jako odpůrce nepotismu a já mám spíš mamonismus a já uctívám to, že by se měla jako protlačovat moje maminka a je úžasná. Ano, a já jsem učitelka herectví, takže taky protlačovat. A je úžasná i jako profesorka. Dobrý večer. Já jsem prostě, kluci říkali, tak já jsem prostě jako dramaturgyní divadla Verunku, protože nikoho lepšího jsme... Principál divadla Broadway, protože já v tomhle staku chodím normálně celý rok, jako, ale teď si to konečně hodím. Já jsem si to myslela, já jsem to tak typovala podle toho, jak vypadá. Ale říkám, Veronka nejlepší prostě dramaturgyní divadla Broadway, kluky naučila, Lukáše naučila... Ne, Lukáše všemu, přivedla. Lukáše přivedla, do jiného stavu, ale jo. Dobře, ale... Přivedla, naučila, porodila. Úžasný, ale já to vemu ještě z druhé strany, ale čím vás teda Veronika naštvala? Mě dneska naštvala Charlotte, zpěvačka Charlotte, která za mnou přišla a říkala, prosím tě, tvoje máma chodí s Lukášem Pavláskem? Já jsem říkal, proč? A ona říkala, mě říkal Olda, že je tady s přítelem. Já jsem se otočila a ona tam stála s Lukášem Pavláskem. Takže Lukáš Pavlásek je očividně můj nový nevlastní otec. Lukáši... To jsou ty divadelní drby, takhle se to dělá, že jo? Lukáš se ženil v Suchdole, kde Vince se narodil. Ano. Charlotte. Tamhle Charlotte. Taky je ze Suchdola. Lukáš Pavlásek se ženil v Trojanově Mlýně. To je náhoda. Na té Broadway jsou vlastně všichni ze Suchdola. Ano. Počkej, už je rodina. Já jsem... Šájo. Charlotte, ty jsi ze Suchdola. My jsme tady všichni, to je Suchdolská kletba, naše nová skupina. A počkej, Suchdol, to je ještě Praha, nebo to je Asie už? To je městská část Praha 6. Charlotte byla moje první láska v životě. Moje taky. My jsme spolužáci ze základní školy a já jsem se jednou Charlotte na angličtině zeptal. Ještě jsem neuměl moc anglicky a říkám, Charlotte, do you want to walk with me? Jako chceš se mnou chodit? Ona mi řekla yes, vydrželo nám to 2 hodiny a potom mě tragicky opustila. Moje máma byla svědkem toho, jak jsem plakal domů. Ale seděli, dostane nechodili. Ty dvě hodiny jsme nechodili dokonce ještě ani. Ale ona mi zlomila srdce a od té doby jsem poničený a vlastně celé moje umělecké jako prozření, o čem já jako mluvím v životě, je díky Charlotte. Jasně, takže já už vlastně vím další téma, o čem bude ten stand-up, takže už jste nám to tady celý řekl, to je skvělé. Proto se vracím. Hledáme tatíka, takže hlavně, kdo nám bude dávat kapesný, o to nám jste, hlavně o to nám dá. Stand-up komunikace 15.2. Lukáš Pavlásek je můj otec, Charlotte je moje láska, přijďte. Počkej, ale je to tady trošku zamotaný. To jo, se v tom ale někdo vlastně, nemusí ne, na první pohled vyznat, ale já jsem ono celku, se já to jednou rozmotá. Já se vyznám, rozmotá. Nicméně, vy jste se Charlottou stejně starý, nebo jste propad ve škole? Ne, Charlotte je moje spolužačka. Ne, ano, já vypadám starší, ale my jsme se Charlottou spolužáci. Šájo, že jsem nepropad. Nepropad jsem. Já si myslím, že jo. Já jsem si dal 2 hruškovice, vážený diváci. Tak to moc nevydržíte. Extra.cz, já jsem... 2 hruškovice, to je málo, to dám tak. Já jsem abstinent, který nejedl. Takže, Šajo, pojď sem, řekni, proč... Kolik jsi vypil hruškovic, ty? Ani jednu, prosím, já jsem dáma a popelka. Řekl, že se tady v tom spletenci zapomíná na Vincentova strejdu. Jo,
Mně se to bude blbě teda označovat v tom článku všechno, ale jako já to nějak zvládnu. Street z druhého kolene. A který díky němu funguje divadlo Broadway, bych chtěl říct. Znám, zasponzoroval po dvou letech výpadku. Už Street. A víte co, mohla bych si teďka vzít tu Veroniku už na ten rozhovor? Co? Pozor, můžete si ji vzít, ale já se jenom nepamatuju, jestli jsme zmínili komunikace 15.2. Přijďte improvizace stand-up. Tak to už si podle mě zapamatuje čtenář Extra.cz, když to slyšel tolikrát. Jo, maminko. Jak to řekl 19.4. Já diktátor. Ano. Vynikající divadelní hra. Ano. Četl jsem ji, je úžasná. Ano. Já jsem viděla film a četla jsem tu knihu, podle mě. Nebo ne, ne, to bylo, ne, to bylo Lukáše Pavláska. To je další masterpiece Lukáše Pavláska. Jo, takhle, ano, počkej, a co to bylo? Já diktátor a předtím to bylo, já Hitler. Aha, to byl Hitler, zase jiný diktátor, to byl taky diktátor, taky to byl diktátor. Já robot, no, to pro. Super, dobře, a kdo má ještě premiéru tady něčeho? Já už mám tu komikaci, já mám premiéru v divadle Broadway, představení komikace 15.2. Krása. Já bych byl jenom rád, kdyby se vám podařilo, až budete dělat rozhovor s mojí maminkou, kdyby se vám tam nenápadně podařilo propašovat komikace 15.2. Já bych byl strašně rád, já bych vám hrozně byl vděčný. Nebojte, já ji na to navedu. Tu hru Já diktátor, to je současný téma, opravdu myslím si, že to je hra komedie, která sedne. Hele, ale... Rád, kdyby se tam... Jako, nenápadně, jenom pod Prahově, to tam nemusí říkat nějak jako furt to. Ale počkat, a ono se může na večírku divadla Broadway mluvit o Hibernii? Ne, to není, to je lež, divadlo Broadway. Říkal Hiberny, podle mě, říkal Hiberny, určitě. Ale teď to vypadá, že byste měla dvě hruškovice, ne já, jo, a jenom já jsem... A já jsem abstinent, tak možná to je proto, že jsem právě žádný hruškovice neměla. Já mám o dva panáky náskok nad váma a panu kamerovi dochází film, ale já vám jenom chci říct poslední věc, já bych chtěl strašně pochválit hru Já diktátor Lukáše Pavláska a on by vám strašně chtěl pochválit komikaci. Já bych chtěl pochválit komikace, který jsem ještě neviděl, protože to je improvizovaný představení, ale v podstatě mám takový, já bych tomu řekl tušení a řekl bych čichám dobrý divadlo.